kluci a holky, pararara, tak nejeste jenom v dolky, protože na jaře už v březnu u potůčku v lese najdete medvědí pórek, jo. Ňami, ňami, ňam. Takový tenký lístky jsou to. A když to umejte, jo, pořádně umejte, jo. Ale potom, když to jenom rozmělníte takhle mezi prstama a přičichnete, nádherně to voní po česneku a po pórku, jo. V Německu se tomu říká medvědí pórek, ale je to v celý střední Evropě určitě. Tak kucí holky, Johanko, když to najdete v lese, tak si to naspírejte a pořádně to umyjte. Dáte si to na chledík. Rozsekaný pěkně, jako špenátek, jako pórek, no. Jako šniklík teda. Tak.